První otázka. Oba dva poslední zápasy se Slováckem skončily vítězstvím našeho klubu pouze o jednu branku. Ta střetnutí bývají velmi vyrovnaná. Dá se očekávat podobný průběh a třeba rozdíl jedné branky i v tom zítřejším zápase? Tak jak se říká, ve fotbale je možné všechno, to, ale zase na druhou stranu odpovídá i kvalitě Slovácka. Myslím, že s výjimkou jednoho zápasu, když měli velký výpadek v defenzivě v Brně, tak si myslím, těch ostatních zápasech dokázali to posledním zápasem Mladé Boleslavy. Hrají konsolidovaně, dobře organizovaně, takže je těžký se prosadit proti ním a soupeři mají s nimi dost problémy. A ještě moc jenom jejich výkonnost v domácím prostředí samozřejmě roste. S pomocí fanoušků a tak si myslím, že vždycky podávají nadstandardní výkon pro nás. V podstatě bude důležité navázání na ty výkony, které jsme podávali v minulých zápasech. Opět jít s čistou hlavou do těch zápasů s velkou koncentrací a zodpovědností. Mluvil jste o tom, že tým Slovácka je poměrně hodně konsolidovaný, staví na týmovém pojetí hry. Mohl by být tím elementem, který nám zajistí úspěch, také kompaktní, hlavně kvalitní týmový výkon než jednotlivců? Tak jednoznačně a my na tom stavíme a v podstatě z toho potom vždycky vykukne nějaký nadstandardní výkon jednotlivého hráče nebo individuální výkon hráče, ale my máme taky fotbal postavený, náš fotbal je postavený na kolektivním výkonu, na zodpovědnosti za výsledek a musíme se vyvarovat triviálních chyb, které nás provázely v minulých zápasech, že přeci jenom ty soupeře se proti nám dostávají do šancí, takže zlepšit obranou fázi našeho mužstva, nejenom obrany, ale celé mužstvo se zlepšit v těch činnostech. Vy jste v minulých týdnech s nadějí vyhlížel, co se týče stavu Ondřeje Kušníra. Pronesl jste, že věříte, že se ještě během podzimu zapojí do soutěžního utkání. Jak vypadá v současnosti jeho stav? Tak jeho stav je asi takový. Myslím, že do ligy nezasáhne, ale určitě bude připraven na evropské zápasy, které nás čekají potom v prosinci. Tým má za sebou 28 soutěžních zápasů, kromě zmiňovaného Ondry Kušníra, Luboše Huška, pár dalších šrámů, třeba Marka Matějovského, se však zdá, že ten tým je, co se týče zdravotního stavu a kondice obecně, na tom lépe než třeba v úvodu sezony. Čím si to vysvětlujete, nebo co je příčinou toho, že ten tým je poměrně dobře připravený i do těch závěrečných zápasů podzimu? Tak čím? Myslím, že to je samotnou trénovaností. Bohužel ty výpadky v podobě zraněních, tak ty hráče dostávají někam jinam. Potom i ta konsolidace toho kádru je složitější, když potom nastupují různé varianty sestav, když se na něco připravujete. A nicméně ta kondice je dobrá u toho mužstva. Si myslím, že je hodně silná morálka a to je taky velice, velice důležité. Takže pokud v tom závěru budeme v tomhle tom pokračovat, byť se nám opět nevyhýbají zranění, že Marek Matějovský je teďka po operaci, že už nebude k dispozici na ty poslední čtyři zápasy, tak ten zbytek těch hráčů, toho hráčského kádru, myslím, že už je teďka v takové formě, že by jsme měli dokázat nahradit lépe než v tom počátku sezóny ty hráči, které nám chybí z té základní jedenáctky. Poslední věc, co se týká Leonarda Kveukeho, říkal jste, že se mu daří samozřejmě, nicméně, že stále je na nějakých, třeba on to sám vyčíslil, 70% svých možností. Je na něm i v tréninku nebo zápas od zápasu, nebo vy osobně pozorujete, že se stále zlepšuje, že se posouvá dál? Tak asi mu dodává hodně sebevědomí to, že hraje. Hraje proto, že se zlepšila jeho tréninková píle, v tom stále pokračuje, tak v podstatě platí to ale všeobecně pro každého hráče. Pokud se připravuje zodpovědně dobře, tak má velkou šanci vždycky na konci toho mikrocyklu nastoupit a podat dobrý výkon. Takže jsem i rád, že na druhou stranu, že některý hráči si to konečně začínají uvědomovat. Musím říct, že za 5 minut 12, takže na tom v podstatě o tom musí přemýšlet ty hráči sami, a Leonard je typem hráče, silový hráč, předvádí velice náročný způsob hry, ale věříme všichni, že závěr sezóny se mu povede
ještě vylepšit, že nepotká ho žádné zranění a ve spolupráci s Bonim, že vytvoří velice silnou dvojici. Napadá mě ještě jedna otázka. V druhém poločase utkání s Ústí nad Labem jste dal šanci Martinu Zemanovi. On posléze před médií velmi pokorně mluvil o tom, jak pracuje, jak se vrátil do té tréninkové píle a vyhlíží třeba i lepší budoucnost, třeba i víc bude hrát. Jakým dojmem na vás v současnosti Martin působí a co on musí zlepšovat a na čem by měl stále pracovat tak, aby se třeba propracoval a vrátil do základní sestavy? Tak to je hráč, který má obrovský potenciál, má talent, ale bohužel nedokáže to prodat, nedokázal to prodat, věřím tomu, že konečně to už je, myslím, že poslední asi šance pro něj, aby se prosadil, protože už asi se s ním to trošku i veze, trošku ty lidi o něm vědí, sledují ho manažeři, takže byla by velká škoda, aby on se nevěnoval tomu fotbalu s tím nasazením a s tou pílí, kterou teďka momentálně předvádí. Nicméně je to vždycky ten fotbal je běh na dlouhou trať. Zase když se vám některý jeden, dva jednotlivci zlepšují, tak taky se stává, že některý se zhoršují a to potkávají nás a máme ještě v kádru některý hráči, kteří jsou u nás, kteří v podstatě nastupují za Bčko a nejsou ještě se stálými členy kádru, tak si myslím, tam trošku riskují tyhle ty hráči, že mají talent, proto jsou tady s náma, objevují se na trénincích, ale pokud ten jejich přístup bude takový, tak moc velký šance nebudou mít nejenom ve Spartě, ale celkově se prosadit ve fotbale. Takže hlavní problém to je u těch mladých hráčů, ty než si to dají všechno dohromady, v těch hlavách si srovnají, když srovnají si to, co jim povídá jejich blízký okolí, jejich manažeři a když si srovnají to, co po nich vyžadují trenéři, tak mají šanci se ve fotbale prosadit, protože mají to před sebou a tak to jsou životní šance a neustále jen tvrdím, že v dnešní době se může dostat hodně daleko, ale záleží pouze na nich. Ať nehledají vinu v trenérech, ať nehledají vinu v spoluhráčích, ale musí vždycky začít sami od sebe.